OK, takže dámy a páni, vítám vás u předposlední tady Dead Space Remake, i když jako předposlední, no ne tak úplně, protože ještě jeden, sice to video už mám nahrané, ale musím to tam nějak sestříhat a pak na YouTube, kde jsou vlastně všechny body. To zase možná jednou. Tam i lokace, kam s těmi. Dobře, dva extra, jako tak vzhledky. Ano, máš? To je nějaký upgrade. A. Takový laser mám full. Zbývá aleta komplet. Celá škrtno. Ledovo. Sipu, sise. Jsem dál. Jsou tu penál. Kterou cestou se vydám. A věnovec stejně teďko nepoužívám. No, každopádně. Lékárna určitě. Co bych choval vyhodit. Jo, jdeme na to. Či tyhle si mi rozhodně hodí, už mám jenom 99. Ní. To vidím, už to vidím, dámy a páni, tu máme poslední cast. Markro. Já si vyspírám cestou jejího, co nebudu potřebovat. Prostě vyhodím a... Ty vole, tak to se nepůjde. Stráči. Stráči.
povedu. Krásne je kde. Musím pořešit. Hlavní haly. Program, ale kde to tam místnost byla doprve? Jasně, to je... To je u posádky, takže já musím bar rozhodně. Tak. Tady to. Každopádně musí být se... To je tady. Tušil. A co bylo? Tady. To tady ale bylo. To nec. A teď to... Je trojka. Tady mám ještě dveře.
prdele, ty hráči. Tak tady se mi zdá, že to je. To je někde. To je. Jsem se vrátil, protože tady jsem ještě nebyl. To je docela chábrus, co tady je. Taky do videu. Tajničko. Myslím, že byla tohle, to právě, že to psal. Netuším, co mě tam potká. Sráče vzjedi dole. No a... Někdy to byla ta místnost. Je to na něm, no. Tohle. Jo, tohle je ona. Tohle je ona, dámy a páni, takže tohle je ta místnost, kde se mají se skládat. To vlastně ukáž. Ano. Tán Matius, takže kapitán Matius je tady, je, když... 4, 12 tisíček. Jasně. Takže krásně tady máme 12. No a teďko v podstatě bychom měli mít ten alternativní konec už odemčený. Takže já odsud vypadnu kolem. Plus. To. Pačnou stranu. Flight
Tak jo, takže v podstatě, co se týče téhle hry, tak myslím, že tady máme všechno, bude vychytané, já nejsem si jistý, možná tam nějaká ta místnost zůstala s tím oprávněním, kterou jsem neprozkoumal, ale snažil jsem se úplně všechno. Tady mám všechny, takže si myslím, že to je asi všechno, co už tady najít. Si koupím. Tak tohle potřebuji. A tak to jsem udělal na píču. 4. Je dost drahá munice tohle, ale myslím, že docela zásadní, protože to je asi nejúčinnější zbraň z těch, co to vidím. Takže jsou to nějaký elemáci. A které platí jiný druh zbraně zase, ale to kdo je bude prostě honem rychle přehazovat v těch soubojích, tahle účinkuje v podstatě na všechny jednak. Tady seš. Tohle taky potom upgradeu, tahle cirkulárka je docela. OK, takže jsme zpátky. Jistě činu, tam je to. Všechny ty srdce. Ne. Nevám, tak já nevadí, já to zkusím. Počkej. Tady. Volnit cestu. Se. Tady je někde pomůže. Ale šup, jedem, ne? Se. Tyhle, tady. Nebo musím nejdřív tady to pustit. Asi. To byl do prdele ten pane tady. Skrytka. Pink. Emergency. All personnel proceed to your designated safe zone immediately. Takže teďko. Já mám jako úplně skip zlikvidovat.
sráči, kde seš. On mne stihol ešte. On mne normálne stihol. Okay. Kurva. Ty vole, ty sračka vymrdaná. Jdi do piči. Kurva, tenhle kokot, než se rozutíká. Přes co ty sráči zasranej. Tyhle by se mohli použít to. Ty sráči zasranej. Kurva, ty ses tu kde vzal? Černá mi jsem docela namidlenej. Já teď tohle. Když to do tebe napral laserem, si sráči. Jehaj zlou dole. Pičo, chod do piči, bude rád vyjebaný, skurvený. Další odzadu, wow, sandwich, vyjebaný, chod do piči. Už nemám ani to. Vem to do piče. Pičo. Ty jsi ještě nějaký ostrej, ne, Muzerant? A tady zase po mně jebe. To je žebrák, kde jsi? Já ho nikde nevidím, jako. Hangar bay. The marker. Good work, Mr. Clark.
On our way. Kine, your flight path goes by airlock 19. I can get there from the computer core. A pickup? Yes, we'll be there. Can you make it to the airlock alone? No movement on the cameras. I'm just gonna run. A okay, mě došla totální munice. Celo to prašivce musím usmažit. Návojů do tyhle si neznamená vůbec nic. Tyhle nemám nic. Okay. Ale tady měl někde obchod. Víš. Jsem měl trošku i zásobit asi. Nebo je buna, to uvidíme. Tahu. Někde ten obchod, ne? Ne, ten byl dole asi. Pojď, snad to zpáknu i takhle. Emergency. Internal hull breaches detected. Lipo, warning. Structural integrity compromised. Ukáže, se musím podívat, jestli to není náhodou někde obchodě blízko. Ukladačka jeho cestou je OK. Dobrá, no, kupíme munici. Teda, že to je do toho. Force. In. Moment, moment. Ale mám do tyhle. Time gun. Že mě chybí přece jenom jeden ten. Chybí mi jedno schéma. Právě na munici do toho laseru. To je plamenomet, ten mám. Ten nože taky. Je force gun. Force gun je. Kontakt. Ten je tahle, ne? Ale. Ten tahle. Kurva, počkej tohle do co kontakt vím. Já mám ty lidi, já mám munice tady hromadou. Pojď. To je úplně všechno. Ne, ale tohle určitě. Tohle ještě kterou dá. No to ty vole snad. To je inventář. Co jsem to zase provedl do piče? Já jsem to namrdal všechno do inventáře, no nevadí. To do skladu. Mám vzduch kampu. Takže... I... Okay.
Tohle je stav. Stav munice. 51, tolik. 25. 24. Kurva nic. Si musím koupit ještě do tohohle. Halo, to aspoň stopku. Metáž je plnej, a co tam mám pro bláživýho v něm? Kurva, jako nemusel si úplně z toho vyběhnout. Plně nabitý oblek, kde mám plno míst v inventáři. Karnu musím použít. Daniel Sola volá. Co by 5 minut? Aha. Máš nějaké bomby? Nic, batohy budu po nich házet. Kupa. Takhle pěkně dozad, jak to děláte vy. Nejde. Tento? Tak ty žebra, ty plíveš. Další plivací sráč. Pičo, děláš ty prdel ze mě? První místnost. První místnost a půlka toho, co jsem nakoupil. Tady. Je, to. Pustí portící stráče. To je jo, to je to. No, jako jo, asi docela jsem slyšel. Okay. Mr. Clark, your colleague is safely on board. My name is Kendra Daniels. Stand by, Isaac. He's bringing the shuttle in now.
Dajte, revírajte, vrátam, počlo pár skup. No, don't worry, Amelia. They understand. Mm. Jake, what's going on? Jesus. Gravitácii, bro. Co jste mě kurva volali sem? Musím jít stejně zpátky pro ten marker. Tak. Kurvené sráči. Štěstí, že si dá aspoň. Je, vypnu gravitaci. Tak jo, to mám příležitost takhle zkoumat, tak toho. Vím, že už jsem to dělal, ale že se častokrát objeví prostě věci, nebo už jinak postaví ten build. Já musím ten marker ještě. To je tady. A to má tak parádně udělané, že dostávám policii do takových zbraní, které s sebou vůbec nemám. Oni prostě nemají žádné závrany, ty vole, vycházeli špinavý. Tím nevadí, že do nich střílím. Hit. Bylo by tady bylo jedno, ale to tam bylo. Nic se rovná to vytáhnou. A nic, tomu ani bomby nevadí. Ten má prostě piči. Ten otravný sráč. Ten je jedinivo. A ty to stalo jako co?
Jeste. Kentucky. Oni mají prostě brutální imunitu na straně moje. Jeden stáč, někde, kde seš. Tak sválně teďko. Kaž se ho. Nic. Skurvený, zamrdený sráč. Se nedalo, hoď zpět. Takhle půjde dál. Chce za chvíli bez munice. Sráč, jo. Proskopu. Jedu. Počkej, já vám to tady vyšmědím, tady to něco sedlo. Takže mi hatch. Děláš si prdel. Danielcová si veselé ujebe marker. A hned do prdele. Sorry, Isaac. I couldn't trust him with the marker. Sorry, sister. What my department sent me here to do. Even if the Valor couldn't help me out like I wanted. Department? Who are you? I work for EarthGov, cleaning up a very, very old mess. I told you and Hammond that Aegis 7 was off limits. The planet was one big government experiment. The marker, this divine artifact. Právě. Chybka celou dobu v bezpečí, já jsem všechno odemykal, všechno jsem spouštěl, aktivoval. Přinesl jsem marker, ty vole sem. Ona si ho prostě jenom tak jakoby vezme a odejde. That one. That was real. Alien. Enough to inspire unitology. Our people studied it and reverse engineered this red marker. But they needed somewhere to test it. Aegis 7. You've seen the result. The stuff of nightmares. I thought the old reports were just hysteria. Until I saw what I saw. They sealed off the whole system, buried the records nice and clean. Until CEC got greedy. Those idiots tore Aegis 7 apart and woke up with the old research team left behind. So EarthGov sends you to sweep it all under the rug. Damn it, we have to return the marker. If anyone else stumbles across Aegis 7. It was disappeared once. We can do it again. I've seen how the marker fucks with your head. It must be contained. For what it's worth. We made a great team. You'll find another way off the Ishimura. You won't help me. Your experiment's gonna kill us all! Ah, ty mrtko! Ty tady můžeš povídat o týmu do piči.
understand. Isaac, come in. It's Nicole. Where are you? In the flight control room. Please, you have to come up here now. There's still a way out for us, but we don't have much time. Tady bude na mě čekat hromada munice. Tady se stanice úplně rozpadá. Internal hull breach detected. O, tak tady jsou jiné částky. Bell. No, jestli to nějak do něco sedí. Ne, to všechno. Něco přes. Sice. There you are. Thank God you're here. The ship's coming apart. I saw what we've been through. Your investigation, Mercer. What happened with us? We don't have to talk about it. I need you to know I'm sorry about everything. It's okay, listen. I know I forgive you. I love you. Oh, good, but... There's still hope. You can recall the shuttle and remote pilot from her. Bring back the marker and we can return it to Aegis 7. You can make us whole again. I just want to make things right. Then let's do it together. Tak, Nicole, pojď zpátky. Pěkně. Jdeme si mi dva popovídat. I know, you don't understand the marker like I do. Fucking kidding me, shit! Warning. Escape prdel? Já bych si s tebe dělám prdel, ty vole. Jsi začala. Damn, we lost her. It doesn't matter. She can't escape her fate. But who can? Jo. To všechno. To je může. To je za... To já musím čekat na loď. No pojď. Není co a musíme si promluvit. I'll reprogram the shuttle with our flight path to Aegis 7 and join you on board. Ale to není to jediné, co tady skončilo. Kurva. Kurva! Ty vole. Ne, samozřejmě zase začne docházet munice. Si srandu. Kurva, já byl, že to neskýhnu. Díkej! Ajzli. Vole, jaký sandwich mi tady dali? Jedný úchyl, ne?
23, 15, ile mam 3? Co a... tady mažím za život. OK, takže tady píšou, že třeba další úkoly, že z téhle ty vlastně části už není návratu, takže asi to. Taky žádné, OK. Takže jdeme prostě do prdele, do hry, akorát, že nevím, jestli tohle je už 12. Tady 11. Strach, ty. You've come so far. Tak parádní. Tady bez... Daniel said EarthGov built the marker. Some experiment they abandoned hundreds of years ago. If you're not ready, the miracle must be as terrifying as a nightmare. It's restless, hungry. It'll try to eat us alive. But we have the marker. We'll put things back the way they were. We will be whole again. Yes. No, každopádně já bych měl navštívit. To je 12 už, jasně. Teď si 11. kapitoly. Alternativní řešení. Máme hotovo, takže. Já bych potřeboval teď Safe Station a přepnatí. Jak to udělám? Ještě ano, nějaký... Jo, necháme to... Kde bude i ten konec. Tohle jsem přičítal. To... A vůbec netuším, jak to si to tak nějak zkusil, jak se tam dostat. To určitě nepůjde. Isaac, now's our chance. Nicole? Co jiný? Co? Prostě se skočit. Dobré, kci. Tady se. Slyším. Pokaž mapa, co říká. Station nějaká nejbližší. Jo. Možnosti.
Vydržený. Technology tady, jo. Sek. Za trojku. Wow, brutální. Sra. Ja? OK, jde na to. Loading track leads directly to the excavation site. It'll work. The hive mind will obey. We'll be whole again. And you and I can be together. Come on, we need to hurry. Oj, napájení, a kde mám nějakou ukládačku, ty vole, jako pak, kde jsem dali safe station? A já se obávám, že kdybych, jo, tady. Kdybych to vypnul, tak by mě to hodilo zpátky zase na konec ty jedenáctky. Kredit. This is Sergeant Ram Newman. T-SEC evacuation report. The shuttle's gone. Took off and crashed right back down into the bay. Took a whole crowd with it. Must be 100 people dead. We've lost the rest of the shuttles. God help us. There's no way out. Anyone hearing this? Do not land. Good enough, Katola. Do not land on Aegis 7. Fuck the Ishimura. They left us to die. Skryté oběti, padne sebevraždy z Aegis 7. Transport do dálnice Ishimura z bezpečnosti. Do problém, informujte doktora G. Aha. Co asi, co ty? Tam měly být dopravené pomárnice na mura. OK, no nic, dáme páni. Tady bude možnost prostě udělat si nějaké poslední upgrady, doplnit munici a podobné věci, takže to teďko, aby jsme trošku natáhli tu poslední 12. epizodu. Vložím do extra slotu. A ta se odehrá zítra. Asi je přijde z práce. Ve čtvrtek. Takže je možno si vyměnit i oblek, ale ten asi mě jediné. Ještě se přeci jenom ze zvědavosti podívám, jestli tam náhodou co nepřipadilo. Prostě máme to, co máme. Trošku prodat. Se mi to zvězdá. No, tady mám obleky, co mám na výběr, ale dobrá, no, tenhle ten oblek je prostě vypadá fajn docela, ale má málo pozic. Si. Align gun mám s sebou. Nejsem si úplně jistý, jestli budu mít pro ně využití, ale snad asi jo. Munici.
tady. Musím dělat vlastně tady. Hodím vkladu, aby se musí tam... Táhle mi tam bude vážně. Asi ví. Stál. OK, nic. Vidím na to, abych to nezdržoval. OK, takže tady máme všechno hotovo. Příští epizodku se podíváme už na prostě ten final boss fight. Plus budeme vidět alternativní konec. Jsem to prokutral prostě v tý... co to šlo. Takže zbývá už jenom ten konec, u kterého se uvidíme zítra, takže díky moc těm, co jste tady, a uvidíme se zase zítra. Další epizodky hned kolem 3. hodiny asi zhruba, nebo 4. radši si udělám rezervu. Tak moc a mějte se.